Německo zabralo naše pohraničí v říjnu 1938. A v březnu 1939 i zbytek Čech a Moravy. 1. září 1939 vypukla válka. Už před válkou se začaly uplatňovat norimberské zákony. Nesmíme cestovat, chodit na veřejná místa, do kina ani na hřiště. Nesmíme do obchodu, zakázali nám chodit do školy. Tatínka vyhodili z práce a já se nemůžu vidět se svými nežidovskými kamarády. Musíme odevzdat naše slepičky, kozu i mého pejska Míšu. Pak i kolo, lyže a brusle. Také moje housle a tatínek svou trumpetu. Maminka nám přišla na oblečení žlutou hvězdu a já ji musím pořád a všude nosit. Rodiče museli vyplnit evidenční karty a odevzdat skoro všechno, co jsme měli. V Kosově hoře v roce 1940 žilo 38 židovských obyvatel a 3 ve smíšeném manželství. Adolf a Marie Kaufmanovi s dcerou Miluškou. Eliška, Emil a Olga Poláčkovi se synem Karlem a jeho ženou Hanou. Karel a Marie Šternovi se synem Jiřím. Arnošt a Klára Poláčkovi s dcerou Alenkou. Sourozenci Osvald a Emílie Lovosičtí. Irma Heršmanová s dcerou Hanou. Manželé Klepetářovi, Vítězslav a Ludmila. Sestry Oppenheimerovi, Ida a Pavla. Anna Kénigová z Drážkova. Rodina Kaufmanova, Otta, Hermína, Erna a Josefa. Manželé Langbartovi, Mořic a Františka. Rodina Šmolkova, Otto, Emílie, Jaroslav a Karel. Pavla Fišlová. Sestry Klára Štajnová a Luisa Rosenzweigová. Všichni jsme se báli předvolání do transportu. Předvolání do transportu BZ 12.11.1942. Poláček Karel, narozen 17.11.1913, Kosová Hora 45. Poláček Emil, narozen 31.7.1881. Kosová Hora 45. Poláčková Olga, narozená 26. Předvolání do transportu BZ 12.11.1900. Kosová Hora 100. Klára Poláčková, narozená 19.2.1903, Kosová Hora 100. Nevěděli jsme, na jak dlouho odjíždíme, ani jestli se vůbec vrátíme. Začali jsme balit svá zavazadla, včetně zimního oblečení, přikrývek, nádobí a jídla. Po předvolání do transportu jsme se museli dostavit na shromaždiště. Nastoupili jsme do vlaku. Naposledy jsme se dívali s lítostí na svůj domov. Rok 1942, září. Prosinec. Rok 1943, leden. Srpen. Září. Říjen. Prosinec. Rok 1944, říjen. Je po válce, zůstává hořet jediná svíčka. Nezapomeňte na náš příběh i na každém z vás, aby se už nikdy neopakoval.
שמע ישראל אלוקיי אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בנעימה הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק הנשמה צועקת. שמע ישראל אלוקיי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוקיי, הזה שלא אוהבך. הכאב גדול ולאן לברוח, הזה שיגמר כי לא נותר בי